si tudy se nastupuje. Je tady společně, je to vyšlapaný. Sedmbe. Abych se zarval do spáry nohu. Dobrý, tak lezu. Říká, jestli nemyslete ještě jiný hodiny. Tak takovouhle techniku lezení jsem snad ještě v životě nepoužil. Ale vole, založíš tady jako dobře. Jo. A mám ještě druhou. Možností je spoustu, mohl jsem použít ufona, ale stejně to neumím, takže nakonec jsem si tady našel malý hnízdečko na malou smyčku, to se ti bude líbit. Plus mám ještě lanovici. Vyvážit. Já vím, no, pohodě. Ty se zrovna bude žába hodit, ty vole. Jakoby dost vysoko, no. To je první kruh, už ho vidím. On nebyl vůbec vidět, čeče.
ještě kus. Ale to, dal jsem nohu na tu poličku pod kruhem pravou, no a levou jsem se nějak asi zasekl do spáry. Jo, tam dáš vlastně i odšlap doleva pak. Do toho položeného tam máš takový, že jo, to vidíš, ty hloubeníčka s kapsama. Kdy se to co? Dobře na hovno tady. Ještě, že na mě nikdo nekoukal, vole. No, tak taky jsem se tady cápal jak píča. Nad prvním jo, nad druhým ty vole ne, tady už jako...